Pokud byste chtěli, abych se s tímto šíleným zubařem doopravdy sešel a stalo se to, co psal, tak tady dejte aspoň 20 000 lajků. Ano, já vím, že je to hodně, ale mě to za méně lajků opravdu nestojí. Čau, mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa, konkrétně u dalšího takového zvláštního chatu, neboli chatu s divným člověkem. V poslední době, jak jsem vydával takové ty videa, jakože píšu si selvem, píšu si s Pennywisem a podobně, tak mi docela dost lidí napsalo, zkusí psát se zubařem, nebo píši se zubařem ve 3 ráno. Sice ano, nejsou 3 ráno, není noc, ještě dejme tomu večer, ale i tak se stalo něco zvláštního. Dneska jsem si opět projížděl žádosti o zprávu a věřte nebo ne, napsal mi někdo, kdo tam má přezdívku šílený zubař. Já jsem si říkal, dobře, bude se opět jednat o nějaký vtípek, o nějaký fake, o nějaký prank, nebo jak to nazvat, a bude si ze mě jenom dělat srandu. Ale z toho, co mi napsal, já už to samozřejmě vím, zase to tady s váma jenom okomentuju, se stalo něco dost zvláštního. Já vůbec nevím, co si o tom mám myslet, ale nebudu předbíhat. Pokud se vám taková videa stále líbí, určitě mi můžete dát like, dejte mi odběr, pokud mi ještě neodebíráte, protože už se pomalu, ale jistě blížíme k 250 tisícům a my už se můžeme vrhnout na samotné video, protože ten chat je trošku delší. Já už tady mám teda připravený mobil, kde už mám vyskrinovaný ten chat, a jdeme se na to teda podívat. Jak si můžete všimnout, jmenuje se Šílený zubař. Ta fotka, kterou tam má, úplně jsem ji nepochopil, protože to není zubař, ale spíš nějaký jeho pacient, trošku starší, ale dobře, to není předmětem tohoto videa. Co mi napsal, byla tato první zpráva. Ahoj Ondro, upřímně vůbec tě neznám, což se celkem divím, ale to je jedno. Ale dostala se ke mně před několika hodinami zpráva od více lidí, že bys potřeboval pomoc se zuby. Nevím teda, jak ti pomoct, ale potřeboval bys? A toto jsem si řekl, že je dost zvláštní. Jakože člověk, který o mě vůbec neví, dobře, chápu to, není to úplně věková kategorie, která by mě sledovala, a navíc je to nějaký zubař nebo co, ale jakože celou dobu se nic neděje a najednou od několika lidí dostane zprávu, že zrovna já bych potřeboval pomoc se zuby. Já jsem nikde nic takového neříkal, celou dobu jsem říkal, že bych to právě nepotřeboval, že to ani nechci, ale dobře, zeptal se mě, jestli bych potřeboval, a já samozřejmě slušně odpověděl. Dobrý den, nevím, kdo přesně vám to napsal, ale nepotřebuju. Je pravda, že mé zuby nejsou v nejlepším stavu, ale beru to jako svou image, v uvozovkách samozřejmě, a zvykl jsem si na to. Pokud jste viděli moje video, kde jsem se bavil o rovnátkách, o mých zubech, tak asi už dlouho víte, že kdybych chtěl, tak si to prostě spravím. Ale nikdy jsem nechtěl, jak říkám, bral jsem to jako něco, co mě prostě vystihuje, svou image, a něco, čím jsem se svým způsobem i stal známějším. Ano, dneska už to možná tak nikdo moc ani nebere, samozřejmě jsou tady lidi, co to pořád uráží, ale já to už vůbec neřeším. Tak jsem mu to napsal, jak to prostě cítím, a já to spravovat nepotřebuju. A i když mu to třeba opravdu nějací lidi psali, a on se mi potom ozval s tím, že někdo mi psal, že bys si chtěl spravit zuby. Ne, já opravdu jsem nikomu nic o tom neříkal a beru to zatím jenom jako takový zajímavý vtípek. Odepsal mi další zprávu. To respektuji, ale jelikož se mi opravdu začaly množit zprávy o tom, že Ondra Vlček potřebuje spravit zuby, tak jsem si tě vyhledal a zajímalo mě, jaký máš problém. Mimochodem, nevadí, že ti tykám. Ano, na jednu stranu už taky nejsem úplně dítě, člověk by mi mohl vykat, ale mně osobně to vůbec nevadí, že mi někdo tyká. Já samozřejmě tomu zubaři vykám, protože určitě bude starší než já a určitě to povolání je nade mnou, nebo jak to říct. Prostě a jednoduše chci mu vykat, ale to, že bude tykat on mi vůbec nevadí. A k tomu zbytku vlastně nemám co k tomu říct, už jsem o tom mluvil předtím. Tykání mi vůbec nevadí, ba naopak. Neřekl bych, že to je nějaký velký problém, nic zdravotního, spíš estetického. Chybí mi 2 horní zuby a proto se mi udělala trochu větší mezera. No, jak říkám, nezasahuje mi to do zdraví a to jsem si řekl, že pokud by zasahovalo, tak ano, asi si to opravdu nechám spravit, nebo se aspoň se svým zubařem nějak poradit. Taky se mě často ptáte, jestli chodím k zubaři. Ano, chodím tam pravidelně, takže se vůbec nemusíte bát a nemusíte o to mít starost. Každopádně je to teda jenom estetický problém, teda jinými slovy řeší se jenom to, jak to vypadá, ale není v tom jiný problém ze zdravotního hlediska. Takže jsem mu to takhle napsal, že mám jenom větší mezeru, chybí mi ty 2 horní zuby, nevím teda přesně které, ale prostě chybí. Čekal jsem na odpověď od toho zubaře. Lidí s mezerou znám mraky. Mohl bys mi poslat fotografii tvých zubů, abych si to dokázal lépe představit?
není mezera jako mezera. Ano, tím chtěl říct, že nejsem asi na světě jediný, kdo by měl mezeru mezi zubama, nebo prostě něco takového podobného. To samozřejmě vím taky, ale co mi tady trošku nesedělo, bylo to, že napsal, že si mě vlastně vyhledal, ale najednou chtěl vidět fotku, jak ty moje zuby vypadají. Nechápal jsem proč, jestli si ze mě chce udělat srandu nebo něco podobného, ale nedávno jsem si právě ty zuby fotil, tak jsem mu tu fotku poslal. Prosím, nesmějte se, ta fotka je focená narychlo, ale prostě jsem mu ji musel poslat, aby to jakýmsi způsobem ohodnotil. Napsal jsem mu ještě předtím, jistě mám nějakou fotku v galerii. Hned vám ji pošlu, chvilinku strpení prosím. Protože samozřejmě jak ten chat vznikal, jak jsem mu to psal, tak jsem tu fotku nejdřív musel najít, tak jsem mu slušně napsal, že chvilku musí, nebo že by chvilku mohl počkat. Pak jsem mu teda poslal tuto fotku, ano, je to tady foceno z chatky, ten výraz není úplně nejlepší, jaký jsem mohl udělat, ale každopádně jo, je tam vidět to hlavní, je tam vidět ta mezera a vlastně ten jediný problém, který s těmi zuby mám. Na to mi odepsal, aha, tak to je jiná, to trochu musím změnit názor. Vůbec jsem nechápal, proč podle jedné fotky najednou mění názor, když předtím napsal, že zná spoustu lidí, on napsal mraky, ale dobře, je to jako spousta lidí, kteří mají mezeru mezi zubama. Tak jsem si řekl, jako čím je tam má mezera tak typická nebo odlišná od těch ostatních, že musel napsat tohle, že je to úplně o něčem jiném, než vlastně předpokládal. A já jsem napsal následující zprávu. Změnit názor? Jak to myslíte? Proč? Proč by kvůli té fotky měnil názor, jak jsem říkal před chvilkou? Prostě mě to zajímalo a musel jsem se ho na to zeptat. Neměl jsem mu totiž co jiného napsat, tak jsem napsal toto a on se trošku rozepsal. Upřímně podle této zprávy, kterou vám teď přečtu, jsem si začal říkat, že tento člověk nebude úplně normální. Ano, teď si možná řeknete, Ondro, ty taky nejsi úplně normální, ale podívejte se sám, co napsal. Nejen, že podle celkového výrazu vypadáš jako s prominutím blbec, ale ty zuby jsou opravdu hrůza. Ach jo, co na to mám říct? Máš tam mezery jak vzdálenost mezi Afrikou a Evropou a nejbělejší taky zrovna nejsou. Ano, na své zuby jsem za dobu, kterou působím na internetu, slýchal opravdu hodně urážek, různých kritik a podobně. Od toho, že jsou jako hvězdičky, žluté a daleko od sebe, přestože by tam mohli jako procházet imigranti, že tam mám velkou díru, jako by tam projeli celé české dráhy, dobře, ale to, že by někdo napsal, že tam mám vzdálenost jako mezi Afrikou a Evropou, což je opravdu velká vzdálenost, tak to jsem ještě nečetl. Takže za toto jsem mu musel dát trošku takový malý pomyslný palec nahoru za ten vtípek, jo, protože mě to celkem opravdu pobavilo, i když ten zbytek už mě začal urážet a řekl jsem si, dobře, na to, že to je zubař a měl by se těm lidem asi věnovat, tak to není úplně profesionální přístup. Tak jsem teda odepsal, no, ale říkal jste, že podobných lidí znáte spoustu. Tak proč zrovna mě musíte nadávat a takto mě zesměšňovat? Na jednu stranu ano, jsem na to zvyklý, že si ti lidi ze mě dělají srandu, jsem terčem posměchu, výsměchu, podobných věcí. Na druhou stranu, jak říkám, měl by to být profesionální přístup, pokud je to teda opravdový zubař, pokud ne, tak se jedná jenom o nějaký vtípek, dobře. Ale i tak, prostě je to hodně zvláštní, nebudeme si nic povídat. Dělám dentistu skoro 30 let. Vím, co je normální a co ne. Lidí s mezerou mezi zuby znám opravdu hodně, ale tohle je extrém. Nechápu teda upřímně v čem. Tady nesmíš otálet a musíme to hodně rychle spravit. No, na začátku se ptal, jestli bych teda potřeboval s tím pomoct, jako to nějak opravit nebo něco s tím udělat. Já jsem říkal teda, že ne, že to je prostě moje image, ale jakmile jsem mu poslal tu fotku a on to viděl, řekněme zblízka, tak najednou úplně změnil názor a potřebuju to spravit urychleně. Už se mě ani neptá, jestli chci, prostě to tak musí být. A já jsem vůbec nevěděl, co v tuto chvíli mám dělat. I tak jsem se snažil zachovat chladnou hlavu a psát mu ještě takovým, dejme tomu, pozitivním, mírumilovným způsobem. Spravit? A jakým způsobem? Když si mi nabízeli dva umělé, v závorce náhradní zuby plus rovnátka, ale bylo by to prý celkem dost drahé. Jaké řešení byste měl vy? Tohle byl jediný způsob, kterým by se ty moje zuby daly spravit, že by mi tam místo těch, co mi chybí, už jsem si vzpomněl, jsou to dvojky,
dali nějaké náhradní zuby a pak by se to srovnávalo rovnátkama. Ale v tu dobu řekli, že by to ani moc nedoporučovali, že vlastně opravdu žádné to zdravotní hledisko v tom není, nějaký zdravotní problém. A že teda pokud já sám nechci, tak by to bylo opravdu zbytečné a velmi drahé, jako vzhledem k tomu, co by to mělo se mnou udělat. No takže jsem se potřeboval zeptat, jakým způsobem by mi to chtěl spravit. Chceš opravdu vědět, jaké jediné řešení vidím já? No, jelikož jsem se na to ptal, tak by mě to opravdu zajímalo a to řešení jsem znát chtěl. Ano, rád bych to věděl. S třema tečkama, protože jsem si řekl, píše to takovým způsobem, jako by to mělo být něco zlého, něco zvláštního. Dobře, potřeboval jsem to prostě znát, protože když už si s ním píšu, tak by to bylo asi dobré to vědět. A teď mi poslal tuto fotku. Fotku nějakého obrovského kladiva. Kdyby tam byly kleště nebo něco, čím se zuby vytrhnou, nebo právě ty rovnátka, jakékoliv jiné to náčiní, to nářadí, které najdete v té ordinaci, tak bych to pochopil. Ale když mi poslal tuto fotku, tak jsem opravdu nechápal, co si z toho mám vzít, protože to bylo úplně nad rámec mého očekávání. Napsal jsem, kladivo, co tím myslíte? Teď se v tom trochu ztrácím, i když jsem asi celkem dost dobře věděl, co tím myslí, tak jsem se potřeboval zeptat, abych se ujistil, jestli myslíme to stejné. Myslím si, že je to více než lehce pochopitelné. Není potřeba ti dávat umělé zuby, protézu, nebo to nějak jinak spravit. Jsem šílený zubař, nejsem jen tak někdo. Ty zuby ti vymlátím. Úplně všechny, není potřeba to spravovat jiným způsobem. A tady jsem si uvědomil, proč se jmenuje šílený zubař. Aby vám někdo chtěl spravovat mezeru mezi zuby tím způsobem, že vám ty zuby vymlátí, že vlastně tam bude ta mezera ještě o hodně větší, tam vlastně žádná mezera nebude, tam bude jenom volný prostor. Nemohl bych mluvit, nemohl bych jíst, nemohl bych nic, samozřejmě bez protézy. On ale napsal, že žádnou protézou se to spravovat nebude, že to je úplně zbytečné pro mě. Tak tady jsem už vůbec nechápal, co toto je za zubaře a jestli vůbec tohle myslí reálně. Omlouvám se, ale toto mi nepřipadá jako zrovna mírumilovný postup a chování dentisty či zubaře. To se omlouvám, ale s tímto vám asi nevyhovím. Opravdu se mi líbí ty zuby takové, jaké je mám. A k tomu bych ještě dodal, nepotřebuju je měnit žádným způsobem. Co k tomu víc říct? On mi napsal, dobře, uděláme to jinak, je to asi opravdu brutální. I sám šílený zubař uznal, že to je poněkud brutálnější. Sedneš si do čekárny, pak tě pozvu společně se sestřičkou do ordinace a tam si poklidně sedneš. Dám ti sedativa a lokální anestetika a poté ti jednoduše kleštěma vytáhnu ty dva přední zuby. Proč by to dělal, jsem nepochopil, ale dobře. Souhlasíš? A já jsem si řekl, ne, asi opravdu takhle by to asi fakt nešlo, jako proč by mi měl tahat ty přední zuby, to by žádnou mezeru nevyřešilo, akorát bych vypadal ještě jako větší blbeček, než momentálně jsem. Ale i tak jsem chtěl vypadat, že to je asi trošku lepší, přijatelnější způsob, než aby mi vymlátil všechny ty zuby a napsal jsem, no, to už zní trochu lépe, ale opravdu nevím, jestli bych do něčeho takového měl jít. To by muselo strašně bolet a nevím, tohoto se opravdu bojím. I když řekne, že vám dá nějaké anestetikum, nějaké to lokální, prostě tu injekci, aby vás to nebolelo. A samozřejmě ten samotný zákrok vás bolet nebude, ale ta pusa vás následující týden, možná 2-3 týdny, bude bolet a to opravdu šíleným způsobem. Asi každý, kdo jste byl na vytrhávání, takzvaně extrakci nějakého zubu, tak to musíte vědět, že to šíleně bolí. Dobře, do ničeho tě nenutím. Rozmysli si to a klidně mi napiš. Jen ti říkám, že tyhle zuby jsou opravdu otřesné. S tímto vyjít na ulici, tak se sám za sebe stydím. Ale dělej, jak myslíš. Kontakt na mě máš. Tak se měj hezky a ať zuby moc nezlobí. To jsem fakt nepochopil. Nazdar. No, tady mě zase začal trošku urážet, že vlastně bych se měl stydět sám za svůj vzhled, že on kdyby tak vypadal, tak nikde nechodí, ale tohle mě opravdu nezajímá. To už jsem si pročetl a vyslechl od tolika lidí, že mě to žádným způsobem vlastně ani nemůže urazit. Pokud byste chtěli, abych se s tímto šíleným zubařem doopravdy sešel a stalo se to, co psal, tak tady dejte aspoň 20 000 lajků. Ano, já vím, že je to hodně, ale mě to za méně lajků opravdu nestojí. Poslední zpráva, kterou jsem mu napsal, protože on už se vlastně rozloučil, zněla.
Moc jste mě nepotěšil, ale co se dá dělat. Děkuji za váš drahocenný čas a taky se mějte. Nashledanou. Nevím, napsal mi nazdar, jako by už se mnou ani bavit nechtěl, nevím. Každopádně tohle je asi úplně konec, nebo je to konec toho chatu. Já jsem vůbec nechápal, proč mi vůbec napsal zubař a vůbec doteď nevím, jestli je to jenom nějaký hloupý vtípek, ale jak říkám, já bych si to rozmyslel a podle toho, jestli by se vám to líbilo a chtěli byste, abych se s ním v reálném životě sešel, tak tady dejte těch 20 000 lajků. Už jsme ale u úplného konce dnešního videa. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak mi dej like, pokud ne, tak samozřejmě dislike a to nějak pochopím. Ale pokud se ti video líbilo opravdu hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady stál Ondra Vlček, člověk, který má fobii ze zubařů, a u dalšího videa zase čau.